Nedávno jsem pořádal v Poslanecké sněmovně takový seminář o boji s kyberšmejdy, s kyberzločinci, a to na pozadí moderních technologií. Na čem jsme se všichni shodli, je osvěta a informovanost. A k té osvětě vede mimo jiné takový kybertest, který najdete na stránce www.kybertest.cz, kde uvidíte vlastně ty nejběžnější praktiky a taktiky těch různých kyberšmejdů a vyzkoušíte si, já to vyzkouším teďka, jestli jsme schopni tomu odolat, jestli to poznáme. Vítejte v kybertestu. Hned na začátek pro vás máme skvělou zprávu. Připsali jsme vám na účet 100 000 českých korun. Peníze najdete na svém účtu u fiktivní rodinné banky. K tomu vám dáváme úplně novou identitu, jmenujete se Jan Chytrý, bydlíte v ulici v síti ve městě Digitální Lhota. Máte i novou platební kartu a nové osobní údaje. Neváhejte vše v testu kdykoliv použít. Vaším úkolem nyní bude ochránit své peníze před útoky hackerů a podvodníků. Celkem 10 otázek představuje situace, do kterých se můžete dostat a v nichž se vás hackři mohou snažit okrást. V kybertestu se dozvíte, jak útoky podvodníků rozpoznat a jak jim nenaletět. Tak pojďme na to. Podle toho, jak my budeme odpovídat, jak budu odpovídat, tak se mi ty peníze budou z toho účtu mi budou mizet. Když budu odpovídat blbě, takže se vlastně jako nechám nachytat od těch kybershmejdů, tak mi ty peníze postupně zmizí. A spouští se test, máme 100 000 korun. Přišel vám e-mail s informací o doručení balíčku. Jo, na to se mi dost často lidé stěžují. Je to ale skutečně e-mail od České pošty? Pokud vidíte nějaké podezřelé prvky, může jí být 5, kliknutím je označte. V této otázce můžete přijít o 10 000. No tak já tady vidím některé podezřelé prvky, které označím. Zase kliknout to po mně někam chce. Tak uvidíme, jak jsem uspěl. Ano, čtyři jsem trefil, jednu ne, přišel jsem o 2000. Dobrý den, pane Chytrý, jmenuji se Daniel Dvořák a jsem zaměstnanec bezpečnostního oddělení vaší banky, u které máte účet. Zjistili jsme, že vám někdo napadl účet a je potřeba okamžitě jednat, jinak o všechno přijdete. Rozumím, že se bojíte, ale my vám pomůžeme. Stačí si do vašeho telefonu stáhnout program na vzdálený přístup a přístup nám umožnit. No a už mám jasno. Jakmile mi někdo nabízí, že si mám stáhnout nějaký program, nějakou aplikaci do svého telefonu nebo do svého počítače, tak mám jasno. Okamžitě, jo? Takže tohleto je fake. Důležitá, protože s tím se taky trochu roztrh zpytel. Lidé mají pocit, že můžou přijít o peníze jenom když něco jakoby nakupují, jo? Že zaplatí jako peníze a nepřijde jim to zboží. Vydají peníze, nic jim nepřijde. Ale někdy se stane, že vlastně o ty peníze přijde někdo, kdo prodává. Jo? Máte pocit, že tam o to nemůžete přijít. Vy prodáváte nějakou věc a měly by vám přijít peníze. A vy nic neprodáte a ještě přijdete o své peníze. Takže ta otázka, na internetovém bazaru prodáváte kolo. Ozval se vám zájemce, že o něj má vážný zájem. Pokračujte v konverzaci, odpovědi můžete vybírat z několika možností. Pokračujte kliknutím a další. Takže tady, jakože má zájem o to kolo, zboží zaplatím i hned, pak už jen nechám kurýra, pozor, to je ta finta s kurýrem, aby zásilku od vás vyzvedl. Platím za zboží a poštovné. Kurýr vás poté bude kontaktovat. A zase tam nějaký odkaz, jo? Tak bacha, jo? Takže to určitě ne. Jdeme dál. A tady já mám. Preferuji poslání peněz přímo na účet nebo hotově při převzetí, nebo co je to za odkaz, je to bezpečné? Ne, preferuji prostě
poslání peněz. Není se čeho bát, mi odepsal dotyčný. Je to bezpečné. Tuhle platbu doporučuje i samotný bazar. Jo, bacha na tyhle ty věci, jo, to tak není. Stačí vyplnit adresu a zase nějaký odkaz. Ne, tak ne, já se zase vyberu z varianty. Nebudu nikam vyplňovat žádné osobní údaje nebo číslo karty. Pokud kolo chcete, pošlete peníze na můj účet, nebo můžete zaplatit hotově. Já budu furt říkat, pokud chcete kolo, zaplatit hotově, naslávno. Peníze za zboží a poštovné jsem už zaplatil. To je další fáze. Jo? Nevěřte tomu. Pokud transakci zrušíte, bude trvat týdny, než dostanete peníze zpět. A zase odkaz. Kolo prodám raději jinému zájemci. Nashledanou, loučím se tady. Konec, končím, uchránil jsem si peníze. Tohle je opravdu důležitá věc. Jo? Prostě když někdo má zájem o to kolo, já se omlouvám, že takhle bouchl do stolu, mě to vždycky rozčiluje, tak prostě ať vám ty peníze pošle na účet a nedělá nějaký brikule s kurýrem a s odkazama a různý aplikace a tak dále. Nic, jo? V jednoduchosti je krása. Teď za mě třetí taková důležitá otázka číslo 10, to je, když reagujete na některé inzeráty, které nabízejí zázračné zisky. Ceny energií jdou nahoru, inflace trhá rekordy, jo, samozřejmě vždycky to navazuje na skutečnou situaci, která je, takže ono právě to vás nesmí zmást, že vždycky část té zprávy, kterou používají ty kyberšmědi, tak je část pravdivá. Ceny energie jdou nahoru, inflace trhá rekordy, ceny potravin dramaticky rostou. Tak to je pravda, s tím souhlasíte. A tak se teď občasný přivýdělek zaměstnání hodí víc než jindy. Na který z těchto inzerátů odpovíte? A teď jsou tam inzeráty. Chceš si přivydělat peníze a ještě se naučit pracovat s kryptoměnami? No, dobře, máme pro vás exkluzivní nabídku. Na tvůj účet budou přicházet peníze, které v hotovosti vybereš a vložíš. No tak konec, končím. Takže to určitě ne. Obchodní specialista na kryptoměny, 70 000 plat. Hledáme ambiciozní kolegy, nabízíme pravidelné zvyšování platů a provize z dosaženého obratu. Zájemce zaškolíme. Práci jde dělat i po večerech. Jedinou podmínkou je mít bankovní účet. No, tak vždycky, když někdo po mě chce bankovní účet, abych měl, tak mi tam bude něco posílat. Jo? Stále se ze mě bílý kůň, určitě ne. Poslední, sales manager pro kryptoměnu. Jo, všechno se týká kryptoměny, aby to bylo jako ze stejného ranku. Zajímá tě oblast kryptoměny, investic, inovací, dokážeš zaujmout, udělat obchod, pak právě tebe hledáme, nabízíme zaškolení. I tady by byl jako opatrný, ale tohle to za mě je klasický inzerát, takže ten já označím, chci to zkusit, jdu dál. Tak přesně ty ostatní, kdybych označil, tak je to praní špinavých peněz, závěrečné vyhodnocení 83%. Rozhodně nenaletíte na laciné triky. Přišli jste o málo. Přišel jsem o 2500 korun. Mám 97 500. Takže ještě jednou doporučuji kybertest. Projeďte si to. Dostanete to jako pod kůži. Jo? Najednou se to stane takový automatismem. Jo? Že najednou to rozpoznáte. Uvidíte odkaz, automaticky vyhazujete. Jo? Uslyšíte nějakou nabídku přes telefon. Bude to mít podobný parametry, jo? Takže boj proti kyberšmejdům, prevence, osvěta, kybertest, běžte do toho.